Představujeme elektrický skládací invalidní vozík Aeroute 6001A, který je stělesněním pohodlí a komfortu. S tímto výjimečným modelem zažijete skutečnou mobilitu v každé situaci. Aeroute 6001A se dokonale hodí pro cestování autem, autobusem, vlakem nebo dokonce letadlem. Jízdu díky funkčním předním a zadním tlumičům. Pojďme prozkoumat výhody elektrického skládacího invalidního vozíku Aeroute 6001A. Vyžaduje minimální údržbu, což vám zajistí bezproblémovou použitelnost. Jeho kompaktní konstrukce umožňuje, aby se vešel do kufru malých automobilů a nabízí tak dokonalou přenosnost. Ovladač s 360-stupňovým joystickem lze snadno nastavit pro praváky i leváky, což zajišťuje bezproblémovou ovladatelnost. Je vybaven inteligentní elektromagnetickou brzdou, která v případě potřeby zajistí rychlé zastavení. Vozík disponuje kolečkami proti převrácení, což zvyšuje bezpečnost během vašich cest. Zvednutím opěrky nohou můžete bezpečně přesedat na vozík anebo vysedat z vozíku. Nabízí možnost provozu v manuálním nebo elektrickém režimu. Bezpečnost a výkon elektrického skládacího vozíku Aeroute 6001A je fenomenální. Je poháněn dvěma vysoce výkonnými elektromotory, podobnými těm, které se používají ve vysokorychlostních vlacích. Díky 5 stupňům rychlosti ovládanými tlačítky plus a minus na joysticku můžete dosáhnout maximální rychlosti až 6 km za hodinu. Vozík můžete ovládat pravou nebo levou rukou a při rychlém zastavení se můžete spolehnout na inteligentní elektromagnetické brzdy. Výkon vozíku vystačí pro běžného uživatele na celý den a v případě potřeby můžete přepnout do manuálního režimu. Nabíjení přes noc po dobu 6 až 8 hodin zajistí plnou kapacitu baterie. Na webových stránkách www.aeroute.cz můžete vylepšit své zážitky s vozíkem Aeroute 6001A pomocí vhodného příslušenství. Joystick umožňuje bezpečný pohyb davu lidí a stísněných prostorách. Široké, měkké a ergonomické područky poskytují úlevu pro vaši páteř. Vychutnejte si pohodlí v jakémkoliv terénu díky pohodlnému a širokému sedadlu ve spojení s předními a zadními tlumiči. Kombinace menších pevných předních kol o průměru 25 cm a větších nafukovacích zadních kol o průměru 40 cm spolu s poloměrem otáčení 60 cm a možností pohodlného stoupání až do 13 stupňů zaručuje stabilitu i pohodlí během vašich jízd. Je čas žít lépe. Užijte si objednávku s důvěrou, kdy vám náš technik může invalidní vozík doručit a předvést až u vás doma. Nemusíte nikam jezdit, my za vámi přijedeme. Náš tým podpory vám pomůže s případnými dotazy a bude s vámi spolupracovat, abyste byli plně spokojeni. Navštivte naše webové stránky www.aeroute.cz nebo zavolejte našemu zákaznickému servisu na čísle 733 114 943 nebo 703 669 443.